pohyb bez mračen a vůni benzínu. Takový scénář měl na brněnském Masarykově okruhu nejeden podnik. Jak ukázal samotný den s flítem, což je specializované setkání odborníků na flítový management, nemusí se přitom ani závodit. Dny s flítem se letos po akci v Brně uskuteční ještě 4, všechny v rámci celoročního seriálu Tour de Fleet 2016. Postupně zavítá svět zprávy vozových parků do Mostu, Olomouce, Dolních Břežan u Prahy a Dříteče u Pardubic. Tečku pak za celým seriálem učiní konference Fleet Festival v Praze. První ročník byl v roce 2007 a shodou okolností byl taky v Brně, akorát že nebyl tady na okruhu, byl na letišti v Brně Tuřanech. A samozřejmě od té doby už uplynula jednak řádka let a hlavně se ty akce hodně vyvinuly. Těch akcí je 5, ale v podstatě jsou to 3+2 akce. Ty dvě akce, o kterých se zmiňuje, tak jsou zaměřené úžeji, mají konkrétní téma. To téma bude, řekněme, nosným prvkem celé té události. To znamená, že my budeme mít například v Olomouci takzvaný TCO den s flítem, kdy se zaměříme na provozní náklady automobilů, na to budou orientovány přednášky, na to bude orientován veškerý program, i automobilky by tam měly přivést auta, která jsou zejména v oblasti provozních nákladů na tom dobře a oni si myslí, že by mohli zaujmout flíty, které chtějí samozřejmě provozovat svůj vozový park efektivně. A druhý den bude v Dolních Břežanech a to bude zase technologický den, kde se zaměříme na nejmodernější automobilové technologie, protože je toho opravdu hodně, v autech přibývají stále nové a nové systémy, prvky a tak dále a my je chceme představit další možný budoucí vývoj, nějaké výhledy do nejbližší budoucnosti a tak dále. Takže je to docela dost práce a je to docela významný přínos k celkovému flítovému odvětví v České republice. Dny s flítem jsou příležitostí jak pro manažery z řad firm provozujících vozový park, tak pro jejich dodavatele. Všichni se setkávají na jednom místě v jednom dně s příležitostí k rozhovorům, jednáním a testovacím jízdám. V Brně bylo k dispozici celkem 79 testovacích automobilů, které přivezli zástupci a díleři 14 automobilových značek. Tuto pestrou nabídku hojně využívalo přesně 150 hostů, kteří v průběhu dne vykonali zhruba 600 testovacích jízd a najezdili tak okolo 6000 kilometrů. Vyzkoušela jsem Renaulta, Forda, i malýho Forda Fiestu, Kia Optimu a docela a Mercedesa, teda to SL-ko. A samozřejmě tady ta DS-ka mě docela zaujala, protože je to nová značka. Vůbec jsem nevěděla předtím, co to je. Jede se s tím moc hezky, ale jenom mě docela zaráží ten název DS, že to je takový neprůbojný asi, jako, že s tím budou mít problém vyrazit na ten trh, teda prosadit se teda. Zrovna o něj stojíme, 308 GTIčko. Čím si vás získalo? No, takový ten hezký drive to má. Dovedete si představit, že právě tohleto vozidlo by mělo to zastoupení u vás ve firmě, vyhovovalo by? To by vyhovovalo tak, že by se tam všichni v tom pomlátili, pozabíjeli, ale jinak je to hrozně krásný auto, který hrozně moc jede. Tak jezdili jsme zatím se Seatama a tohleto auto mě samozřejmě zajímá, protože se jedná o elektromobil. Nemám s tím zatím moc zkušeností, jezdili jsme akorát s Volkswagenama a zajímá mě to, jak to jezdí. Jelikož teda já jsem od policie, tak si myslím, že pro naše potřeby to zatím nemá dostatečný dojezdy a tak. No. Mě zaujalo na první pohled tady Nissan Qashqai, který jsem si vyzkoušel. Čím si mě získal, tak takový elegantní vzhled a pohodlí. Jo? Pro mě hlavně pohodlí, ze zdravotních důvodů taky trošku možná. To vás třeba v poslední době zaujalo, jaká novinka na trhu? No tak určitě nový super pod škodovky. To bez diskuzí a s napětím očekávám, jaké bude plánované SUVčko letos na podzim, taky od Škody. Mě taky zaujaly modely korejských značek, které teď prošly faceliftem a zajímá mě ten stav jejich kvality nějakého vývoje proti konkurenci z německých výrobních společností. Dopolední program tradičně patřil prezentacím a přednáškám. Po úvodu, kterého se ujal ředitel vydavatelství Klub 91 SRO Martin Mensa, se na řečnickém pódiu postupně vystřídali Marek Píchal ze společnosti Ford Motor Company, Marek Trešl ze společnosti Hyundai Motor Czech, Tomáš Friedel zastupující společnost Leaseplan Česká republika, Richard Plos, šéfredaktor magazínu Fleet firemní automobily a Vít Baldík ze společnosti RWE AS.
Problematika správy vozových parků, které se dny s Fleetem věnují, je velmi barvitá. Řeší jak běžné denní provozní a logistické problémy, tak strategické otázky provozování firemních vozidel. Legislativa i technologie se neustále vyvíjejí, stejně jako nabídka na trhu. To vše vyžaduje nové informace i inovativní přístup k fleet managementu, pokud má být efektivní. Na prvním letošním dnu s Fleetem se hovořilo například o způsobech financování firemních automobilů. V dopoledním programu na toto téma zazněla i přednáška Víta Baldíka, fleetového manažera společnosti RWE. Ten v ní například upozornil, že co je dobré pro jednoho, nemusí být vhodné pro druhého. Analyzoval také výhody a nevýhody jednotlivých druhů financování. Naše zdroje financování jsou převážně státní rozpočet a pak teda další podstatná složka jsou evropské fondy, kdy zrovna v minulém roce jsme si výrazným způsobem pomohli k hodně nové technice. Získali jsme speciální vozidla pro kriminalistické techniky, získali jsme pro dopraváky, pro vyšetřování dopravních nehod auta, pro pořádkové jednotky. Ze začátku společnost jsme nakupovali auta vlastně v hotovosti, postupně se předně přecházeli na finanční leasing, poté co finanční leasing udělali odpis na 5 let, tak jsme přešli na operativní leasing, takže manažerská auta má pořizujeme na operativní leasing a půlová auta kupujeme vlastně nadále za hotové, protože nám to nabízí větší flexibilitu. Samofinancování, zdroje, takový, jaký jsou, jaký společnost dovolí, ale zatím žádný leasingy, už máme všechno ve vlastnictví. A co se týče financování, tak leasingový, operativní leasing teda, všechno, veškeré vozy na operativní leasing. No vzhledem k tomu, že my jsme firma vlastně státního sektoru, ale tím, že hospodaříme s finančními prostředky, jak kdyby veřejnými, tak samozřejmě musíme i v nějakým si důsledku dobře hodnotit a dobře vybírat a hlavně vybírat objektivně tak, abychom dostali svých závazků za prvé a za druhé, hlavně aby to nebylo v rozporu se zákonem. Snažíme se vozidla financovat buď z vlastních zdrojů nebo z úvěrů finančních. Zatím například, jako co se týká nabídek operativních leasingů, tam jsme tady tuto možnost nevyužili. Do areálu brněnského Masarykova okruhu se den s Fleetem vrátil po 7 letech a byl to návrat více než úspěšný. Zájem manažerů o novinky v oblasti automobilismu a fleet managementu se projevil jak účastí na prezentacích a odborných přednáškách v dopolední části, tak během odpoledních testovacích jízd. Hosté dnes s Fleetem měli také o motivaci navíc, protože postupně kompletovali své slosovatelné testovací karty. Slosování proběhne na podzim, na konci celé Tour de Fleet a hlavní cena není jen tak ledejaká. Ve hře je totiž osobní automobil v hodnotě 350 tisíc korun a to by jistě leckomu udělalo radost. Zajímavostí brněnské akce bylo i slavnostní defilé automobilů nominovaných do ankety Hankook firemní auto roku 2016, která se letos koná již po 9. Jedná se o součást celostátní ankety ALD Automotive Fleet Awards, zaměřené na celé fleetové odvětví se všemi jeho dodavateli, produkty, službami a osobnostmi. Jednotlivé dny s Fleetem jsou zároveň testovacími dny pro členy 100členné manažerské poroty. Ti si tak mohou nominované automobily vyzkoušet a díky tomu následně lépe volit při výběru svých favoritů. V Brně s nimi navíc mohli obkroužit i 2 kola po Masarykově okruhu a symbolicky tak letošní ročník ankety zahájit. Den s Fleetem je příležitostí nejen pro automobilky, ale také pro dodavatele produktů a služeb potřebných pro jejich bezpečný a ekonomický provoz. Ti mohou demonstrovat a nabízet své služby hostům, kteří jsou zároveň potenciálními klienty. Své služby prezentovaly v Brně firmy z oblasti operativního leasingu, pohonných hmot, monitorovacích systémů, pneumatek, pojištění či zabezpečení vozidel. Bylo možno diskutovat, získávat informace, kontakty nebo si jen tak v pohodě třeba u dobré kávy popovídat. V
Většina návštěvníků Tour de Fleet patří mezi vášnivé milovníky aut. Jak často a především kde pátrají po novinkách na trhu? Ono se to nabízí všechno samo i v těch televizních programech. Tyhle ty akce jsou určitě strašně skvělý, protože když přijde nějaký manažer a zeptá se, co bych mu mohla doporučit, tak samozřejmě se mi líp doporučuje auto, kterým jsem jela a se kterým mám nějakou zkušenost. Já teda jsem automechanik, takže já se učím od té doby, co jsem se vyučil, tak pořád, to je jako doktor. To se musíte pořád zdokonalovat. Sleduju občas, dostávám ty měsíčníky v elektronické podobě, takže tam si přečtu, co mě zajímá. Spíš takový jakoby širší záběr, ne, že by něco speciálního, nic takového. Nějaké motoristické magaziny sledují, něco na internetu a potom tak spíš mezi kolegy, když o tom vedeme diskuze. Tak samozřejmě jedna věc je od konkrétních dealerů nebo importu, spousta věcí je pomocí webových aplikací nebo samozřejmě i formou magazinu časopisu. Celkově za poslední třeba 20 let, tak co vás třeba nejvíc fascinuje na této oblasti? Co třeba vás překvapilo, co jste říkal, že snad nikdy nebude? Nesmírný rozvoj elektroniky a s tím souvisejících věcí. To je krásný, zejména teda pro mladý lidi. Já to moc v autě nemám rád, protože já si rád v autě zajezdím, ale věřím tomu, že mladí lidé se v tom autě zajezdí a navíc možná i pobaví. Já autama žiju, to je můj největší koníček. Jako trošku jsem samozřejmě zklamaný z toho, jak má vliv vývoj legislativy na konstrukci aut. Ne zrovna hezkým smyslu. Každá společnost má na výběr firemních vozidel svá vlastní specifika. Jaká jsou ty nejčastější? Ty specifika jsou takový jako pro každýho. Hospodárnost, levnost a vysoká užitná hodnota. Cena určitě. To má určitě zásadní vliv a potom všecko, co se týče kolem toho vlastně servis, dostupnost náhradních dílů, služby veškeré a tak dále. My máme požadavky na dieselová vozidla, protože vlastně jsem s firmy Bosch Diesel a vyrábíme dieselová čerpadla, common rail systémy, takže my preferujeme dieselová vozidla. Samozřejmě výběr manažerských aut záleží na manažerech, ne na mě. A preferují většinou, teď je strašně moderní SUVčka, BMW, Audi, takže víceméně tyto značky, ale postupně jdeme i teď do Jaguaru a Volvo XC90, teď je taky populární, se prosazuje hodně. Tak policie potřebuje určitě bytelný auta, jednoduchý, výkonný. Jezdíme se Škodovkama převážně, jsme s nima spokojení. Samozřejmě provozní náklady, pořizovací cena, a vlastně taková nějaká jednotnost toho vozového parku vzhledem k tomu, že u nás do vozidla z ruky do ruky. Naše společnost až tak moc nestaví na těch fleetových vozech v pravém slova smyslu, protože jich nemáme tolik, tak de facto spíš jenom mapujeme, co je na trhu a spíš se směřujeme k těm tradičním českým značkám. Tak vzhledem k tomu, že v naší společnosti provozujeme vozidla typu kombi a nižší střední třídy, tak jsme zároveň tedy pro management vybíráme ty vozidla vyšší střední třídy a v této chvíli tedy mě zaujaly ty vozidla vyšší střední třídy. Kdyby to bylo úplně na mě, tak bych si třeba dovedl představit pro dálniční policii nějaký silnější auta. Ještě dneska tam máme jednoho Passata, jinak oktávky, tak dovedl bych si představit nějaký BMW, třeba dieselový, šestiválcový. První den s Fleetem skončil, ale nebude to trvat dlouho a Fleetaři se sejdou znovu. Tentokrát v Mostě, v podobném prostředí, tedy na tamním autodromu, respektive v přilehlém centru bezpečné jízdy. Bude se konat už 26. května a pokud byste chtěli být u toho, můžete se ještě přihlásit na této adrese.